ředitel? Nevím, kde je ředitel. Jména máte jaký vybraný? No, tak když neříkáme, co to bude, tak neříkáme ani Jo, jména. no tak ale nějaký předvýběr, ne? Máte? Máme předvýběr. Jo, neřeknete nám. Ahoj. Dobrý den. Tak. Ahoj. Klidně si to sundejte. Nám to nevadí. Nám to nevadí. No. No tak já. Pardon. Já bych zahájila dnešní explikační poradu. Všechny vás tady vítám, ale především musím přivítat uznávanou scénografku a kostýmní výtvarnici Barboru Navrhovaličovou. Vítejte, jsme hrozně rádi, že u nás jste. Paní Barbora je velice uznávaná a držitelka mnoha mezinárodních cen. Jo. Takže já vás představím. To je Honza Bednář, dílny. Dobrý den. Tady jsou Krejčovny. Světlana Nápestková, moc mě těším se na spolupráci. Děkujeme, že jste My přijela. se známe a tady je pan ředitel. Dobrý den. Tak. Dobrý den. No, těším. Navrhovaličová, dobrý den. Tak já bych rovnou přešla k věci, předávám slovo a můžeme začít. Takže dobrý den ještě jednou, doufám, že se máte všichni hezky, jsem ráda teda, že jsme tady. Hlavně jsem ráda, že můžu opravdu po 10 letech se objevit znovu v České republice, mám z toho nesmírnou radost. Chtěla bych jako první omluvit pana režiséra. On se nám trošku zdržel na dálnici, nicméně během 20 minut by měl dorazit, takže začneme bez něj. Já vám tady rozdám návrhy, jestli můžu. Tady je scéna, tady jsou kostýmy, to si prosím vás pošlete. Tak, a abych začala, jak všichni víte, sešli jsme se tady nad inscenací, která se jmenuje Rybník. Rybník. Ano, napsal to Karel Čapek. No tak to je výborný, ten už je docela dlouho mrtvý, ne? Takže to výborně, bez zpráv. Ano, napsal to Karel Čapek a my máme obrovskou příležitost a radost z toho, že jsme tuhletu hru nějak jakoby objevili. Já jsem se úplně zamotala. Ne, to se rozptýli, to dělá to miminko. Pokračujte. Ne, já mám problém mluvit v češtině, jak jsem dlouho žila jinde, tak ale máte skvělý přízvuk. Nenaskakuj, děkuji. Tak pojďte. Takže naše hra Rybník je jakási analogie ke hře ze života hmyzu. Je to... Tak to znám. Ano, je to metafora české společnosti. A my jsme tak nějak s celým týmem vlastně se snažili přijít na to, jak to chceme uchopit. Hru jsme několikrát četli a tak. A vlastně nakonec jsme se dohodli, že to na nás dýchá velmi přírodně, takže jsme se rozhodli, že chceme, aby divák z toho měl takový zážitek, že se usadí v tom hledišti, otevře se opona a co vidí? Vidí přírodu. Vidí přírodní stromy, vidí skály, vidí mech, vidí tam včelí úl, všechno přírodní včelí úl, teda budeme s dovolením vyrábět. A my bychom chtěli, aby to na něj dýchalo. Aby ta vlastně, aby celý ten prostor dýchal tou přírodou. Jak víte, 80%, to máte v těch návrzích, tvoří voda, protože náš projekt se jmenuje Rybník. Tak já vás na chvíličku přeruším, paní Navrhovaličová. Voda samozřejmě nebude, ano, jedná se o orchestr, takže s vodou nepočítejte. Já se omlouvám, ale voda je docela podstatná a my jsme teda to všichni četli, určitě vy také. A víme, že ústřední dvojice se setká uprostřed toho rybníka, kde mají zásadní dialog. Budou tedy nazí a my potřebujeme, aby se... Nazí? No to se nebude líbit. Tak já to ještě jednou zopakuju, prosím vás. Voda je zkrátka nemožná, protože dole orchestřiště, kde mají hudebníci svoje nástroje, ty nástroje něco stojí. S těma nástrojema, když se něco díky vodě stane, tak v tu chvíli ty nástroje jsou nepoužitelné. To znamená, že divadlo musí pořídit nástroje. Tak počkejte, já vás rozsoudím, tak protože Honzo, tak minule tady byl ten Brňák, taky měl požadavek na vodu a my jsme tam přece tenkrát v tom Obi koupila se takový to jezírko záhradní, to neproteče. Dobře, no tak teď to mají v Hornbachu v akci, tak já se ženu tohle to vyřešit. Výborně, po problému, pokračujte, je to vaše. Tak. Děkuji za návrh, nicméně opravdu to z Obi nebo odkud být nemůže. Ono to je 80%, má to mít 18 metrů. Počkejte, četla jste smlouvu? Ano. Jo, takže víte, jaký máte rozpočet. Moment, rozpočet. Já jsem koukal v divadelkách, vy jste teď dodělala něco ve Švédsku, ne? Ve Stockholmu. Kolik Švédové dávají tak rozpočet na scénu třeba? 150 000 korun. No tak 150 000 to se vejdem. To je švédských korun, tam je to podle mě 3:1, jo, takže počkej. Okay. Hele,
Ježiši Kriste, tak to ne. Ne, to se nebojte, my tím, že ušetříme na těch přírodních materiálech, všechno se doveze, nebude se to vyrábět až na ten úl, tak na tom hrozně ušetříme. Ne, já vás musím upozornit, že my jsme všem souborům ponížili rozpočet o 16%, tudíž ta částka už není 160, ale 134 400. No to víte, těžká doba. No tak já ještě teda k těm kostýmům chtěla jsem se ujistit. Mimochodem, tento se vám velice, ale opravdu velice podařil. No jsou krásný. Takže dámské, pánské, prosím vás, šít se z toho bude? Všechno. No tak to nepůjde. Na to není čas. My teď šijeme muzikál 376 kostýmů, 4 převleky, takže pane řediteli. No ne, ale my máme krásný fundus. Ano, tam si něco tam to můžeme vyřešit. A prosím vás, počet parůk. Všechny. No tak tolik v divadle hlav nemáme. To pane řediteli. Ohledně inscenace Rybník, jestli je tady, jsme domluvený. Dobrý den, prosím vás, já mám schůzku se šéfem vaším. Ne, oni už jsou, budou 2 a už tady není. Už šli chlapi všichni. To už jdou, protože my končíme ve 2. Budou 2, ale Pátek. Je pátek. Mně bylo řečeno, že děláte do 6, takže... Ne, tyhle. Vše začínáme, jako, ale u pondělka. Jo, výborně, tak nevadí, víte co, tak já to Tak řeším jo, asi s váma, a vy to možná budete vědět. Mě měli přivést takový listnatý vysoký stromy z lesa. A oni to nevozili, my jsme to vyrobili. To se pak zrušilo, že se nikam nepojede a že se udělají. No, takže máme hotový a jsou krásný, ještě lepší. Ty sám budou Vy jste mi líbit. vyrobili stromy. No, my děláme i stromy. Dobře, tak jestli bych je mohla vidět, kdyby vám to nevadilo. No. Jako budou 2. No, a ty stromy vám ukážeme. Počkej, Jo, díky. jeden máme teda. Jo, super, A bude jich víc, Jo, já samozřejmě. počkám, děkuju. Brouku. Ono to vypadá vlastně líp než opravdicky. On bude ještě, myslím, že dáme do mé podložku. No ten bude Jo, a trachťák. tohle to je listnatý vysoký strom, jo, podle vás. Já říkám, prostě vysí. Aha, Tak aha. jo, děkujeme, tak si mějte. Mohla bych si prosím vás ještě zeptat ty skály, co měli přivízt z toho lomu, to jste... To jsme nejeli. Ty jsi říkala, že se nikam nejel. No, nikam se nejelo, my se jsme... to... No my jsme máme udělali a ty jsou lepší než opravdický. Tak já vám ještě ukážu, ať můžeme vyrazit, protože budou 2. Já budu ráda, no, děkuji, zlatý. Kdybyste pak potřeba, tak se dá kdykoliv z toho. Jo. No to dají z druhé strany. No to bude... To je krásný, no. No to To ještě je na skála, paty. jo? Metra půl vysoká tohleto. Jo. No jich bude víc potom. No nech bude víc, a my ještě slepíme, vám to není Jo, ještě z čeho to odpověď. je? A tak pondělí. Polystyren, extrudák. A vy si potom tady jak jako rozhodujete, jo? Že to budete No, přidávat. musím si říkat, že to pro vás bude lepší. A na to mi mají sedět herci. Jo, to jsme si Dobře, udělali. to já to jsem když jste normálně, já to ukážu. se Dokonce to jak nezdá, ještě rád dělá, budu. Rozdíl od normálního polystyrenu, i dva chlapi to Vidí na mě, unese. Dušané, Má no, to. jo, drží to normálně. Furt jo. Takže to Takže vy jde. vlastně tady co Ono jich nemáte vyrábět, tak vyrábíte. No, to jsme my. A bude víc, jo, mějte se hezky, Prostě nashledanou, mohla bych děkujeme. vidět aspoň ten včelí úl, co jste teda jako vyrobit měli. Jo, úl bude v pondělí, to jsme do 2:30. Teď pondělí je technická. Dobrý. Prosím vás, Spoko? Ne, oni mi všechno vyrobili a všechno mi vyrobili z plastu. Já jsem potřeboval, aby to byly přírodní materiály, aby to vonilo, aby to dýchalo. No. Co mi s dílem přivezli, to se vám postavit. Jediný, co měli vyrobit, je úl, ale ten tady nevidím. Úl? Pro včelí královnu. To přivezli úl. Hele, dám to sem. Dej to tady do rohu. Přivezli nějaký úl. Úl. Ne, počkej, úl nepřivezli, protože ten se nakonec asi vůbec nevyrobil, takže se to včera řešilo světlama. Jo, jenom světlem. Ale já potřebuji, aby mi hlavní herečka vylétávala z úlu, tak asi potřebuju ten úl. Tak bude vylétávat ze světla, no. Jak bude vylétávat ze světla? Ale úl není. Ale to bylo jediné, co měli vyrobit. A tak můžu někomu zavolat, nebo se s někým spojit, nebo jak to Jo, tady to volejte řešíte? kam. Karle, to dám asi sem, ne? Je to tam zase. Co je tohle? A trávník. To je trávník tohle. je Tohleto. Si o to herce zabiju, o tohleto. Ne, se pár, připíče. Mám to přidlouž, ne? Pák, to A to je jako ten mech, na kterém má být to je ten rybník. zelený to je dost, no. Kde je ten rybník?
Rybník máme. Pepo! No. Jsem místo šutrů přitáhni slečně ukázat se vidět rybník. Jo. Na středu. Náš bazének. Hele, Adamo, asi sem, ne? To si děláte prděl, co to je? Rybník. Tohle to je 18-metrový rybník, plný vody. To dostane. Odneste to. Já to nechci ani vidět, odneste to, co si musím předělat. Počkejte, ale my jsme v tom 2 měsíce bez problémů zkoušeli. To mě vůbec nezajímá, prostě odneste to. Tam chybí kachna, už jenom tak, to jste zvyklí tady na takový podmínky, prostě. To neslyšte náš bazének. Odnáším to. Maruško, je to zrušený. Co je zrušený? Ale já mám bezvadný nápad. Ne, Budeme co to ne, hrát ne? vnitřním hmatovým Přestaň, já postupem. potřebuju svůj bazének, když jsme to 2 měsíce zkoušeli. Ale to nevadí, to zahrajem. To musí rozhodnout na režisér, dálnici. ne, Já to já nevadí. potřebuju Ale svůj nevadí. bazének. Noží se Nechaj mě na svůj týden, já potřebuju svůj bazének. Co jsi to vyrobila? Tohle je plášť, měla jste někdy v čelu. S takovým pláštěm. Proč mám nosit tady tohle? Bez žádla, tohle je bosa. Zaběček je příští, tento není příští. Moje role je včelí královna. Kde mám žádlo? Kde mám žezlo? Žezlo nevím. Kde je ul? Ul je za Kde váma. budeme bydlet? Za váma je ul. Trubci? Trubci nevím. Takže za mnou. To je kde? Je ten žebřík. No a tam je co? Nic. Oni mi to nevyrobili. V scénáři se píše, že královna vzletne, já nikam nepolezu. No. Tohle jsem v žádném divadle ještě nezažila. Kruna je malá, mimochodem. Paní Co je? Paní Natašo, a to nám zrušili. Co? No, zrušili nám bazének. Co? No, ten rybníček není rybníček, já Kde se bude mladá koupat? 2 měsíce zkoušeli v rybníčku, kde je rybníček. To je pravda. Můžete ten rybníček nebo ne? Já chci tady svůj rybníček. Tady rybník je, akorát možná zrušila. Nechala na puště vodu, nechala do toho zasvítit těma světlama, tak se nám Budete myslet, nebo ten rybník nebude. Musí to tak být. Promiňte, já se omlouvám. Mám asi nějaký přetlak. Strašný. Víte, co my to uděláme tak, že já vás poprosím, aby se všechno vyklidilo, nebude tu nic. Zůstane tady ta labuť. Prostě voda není, voda vyschla, rybník vyschnul. Já si děkuju. Já si myslím, že nebo já jsem přesvědčena o tom, že byste prostě skvělí herci, vy to zahrajete. Ano. Takže bude to metafora, bude to symbol české společnosti. Prostě nebude nikde nic, jenom labuť. A ta labuť bude mrtvá. To je skvělý.